při odpočinku v těch hostincích se to vždycky doplní na maximum. No. Na rozdíl od toho nocování někde pod Širákem nebo někde v jeskyni ve stanu, no. někde na louce ve stanu nebo někde v jeskyni. No. Někde ve spacáku, někde ve stanu. No. Prostě tady v tom domě prostě se to doplní to zdraví a mana na maximum. A to rozdíl nocování někde na louce, v lese, nebo někde v těch kopkách. No. Já si zaškrtnu, že hostinec Sár, fý učitelka, může mě naučit elfsky za 1000 zlaťáků, takže to už mě naučila elfsky. Mám si tam hvězdičku. Na jeho západ od vesnice je někde hnízdo těch obrovských orlů. A ne, chci tvé. Nějaký drak jim tam lovil ty orly, nebo možná ještě lovím. Tam nějaký problémy s drakem tam měli, nebo možná mají tam nějaký problémy, uvidím, zeptám se na to. Tam toho, jak se jmenuje, teď nevím. Tady naproti. Na té ceduli ty můžeš vidět dva stříbrné orly a pod nimi a mezi nimi je napsáno strážce toho orlího hnízda. Strážce toho orlího hnízda. Se zeptám, jestli tam je ještě nějaký problém s tím drakem. Kde je ta osoba, co tady byla? Asi spí je noc. To jsem řekl, spí. Musím počkat do rána. Tady přespím. Kam to jdu? Přespím tady za vesnicí kousek. Tady rozbiju tábor. Se utábořím. Vždycky u ohýnku. Si upeču nějaké jídlo. A vystanu přespím. Nebo ve spacáku. U ohniště. Zásoby se jsme rozdělili, tady ty skoro žádný nemají. Ty příděly jídla, ty porce jídla.
tady je strážce to orlího hnízda. Tak. Uložím si to, než si s ním promluvím. S tím strážcem. Toho orlího hnízda. Zeptám se, jestli tam má ještě pořád problémy s tím drakem. Co jim tam prej požíral nějaký ty obří orly. Nějaké lovili to, ty orly. Jaký drakem tam prej lovil ty obří orly. Se zeptám, jestli ještě pořád jim tam otravuje ten drak. Tuším. Chtělo by to získat nějakého toho orla, jak je na obrázku. Jak je na obrázku té krabice té hry. Propagační obrázku té hry. To mám. Tady Amberstar. Tady. Takový také orel obří. Bych chtělo získat takový orel. Ale nevím kde. Možná se to tady dozvím. Uložil jsem si to. Ještě jednou uložím. Uložit. Tak, už si s ním můžu problém teda sám osobně. Bez tlumočníka. Tak. Takže no, to nebylo odolat. Pelanis. Bot Pelanis, takže je to nějaký chlap, ten Pelanis. Elf, muž, věk 895, ty vole. Green Wizard, šedý čaroděj. Na úrovni 15, no, ten je namakaný teda. Tak zkusím ahoj, odkovicky pozdravit. Nejprve. No, ahoj. Welcome, I'm Pelanis, the fifth guardian of the Eyry. What can I do for you? Vítej, já jsem Pelanis, ten pátý strážce toho orlího hnízda. Co můžu já udělat pro tebe? Co pro tebe já mohu udělat? Zeptám na to orlí hnízdo. Já nemůžu říct nic o tom. Tak na toho draka. For the last few months, a large dragon has been hunting orl eagles. As I understand, the dragon is female and lives on the old rock cliff to the northwest of here. We actually don't like to kill an animal, but we cannot allow her to continue hunting orl eagles. As far as I know, the dragon has laid an egg and the young dragon has not yet come out of the shell. We want to try to steal the egg and give it to the eagles. There is a female eagle which lost its young to the dragon, but she is prepared to bring up the dragon chick. But she is prepared to bring up the dragon chick so that it can live in friendship with the eagles. It is very painful for us, but the old dragon must die. She is too old to be re-educated. Perhaps you can help us to get the egg. If you are interested, you can use my raft to reach the rock cliff. It is moored on the bank of the river to the northwest of here. Hundreds of years ago, the rock cliff was the old. Hundreds of years ago, the rock cliff was the old house of a guardian. Since he departed from its ward a few years ago, no one has been to the cliff at all. Perhaps you would be interested in also making a trip to the tower of the Grey Wizard. It is on an island southwest of here.
dám na chvilku pauzu, než to překládám. For the last few months, a large dragon has been hunting our eagles. As I understand, the dragon is female and lives in the old rock cliff to the northwest of here. We actually don't like to kill an animal, but we cannot allow her to continue hunting our eagles. As far as I know, the dragon has laid an egg. The dragon has laid an egg, and the young dragon has not yet come out of the shell. We want to try to steal the egg and give it to the eagles. There is a female eagle which lost its young to the dragon, but she is prepared to bring up the dragon chick so that it can live in friendship with the eagles. Po těch uplynulých pár měsíců velký drak byl lovící naše orly. Jako byl lovící a stále loví. Takže po těch minulých pár měsíců velký drak loví naše orly. Po těch minulých několik málo měsíců velký drak lovil, stále loví naše orly. Jak já rozumím, ten drak je žena. Ten drak je ženského pohlaví, ten drak je žena. A žije. A žije on the old... On the old rock cliff. Žije v tom starém skalním útesu. Takže v tom starém skalním útesu, nebo na tom starém skalním útesu. Jak já rozumím, ten drak je žena. Ten drak je ženského pohlaví, ten drak je žena. A žije v tom starém skalním útesu na severozápad odsud. Starý skalní útes, takže tam žije v tom nebo na tom starém skalním útesu, nebo v tom skalním útesu někde. Někde nějaký hoře, nějaký skále vysoký. Jsem nějaký jeskyně na skále, nebo nějakým skalním útesu prostě. Nějaká jeskyně na skalním útesu. Asi. Tady. Ostrov Dračího hradu. Takže jak to říkal. Ten drak je žena, jak já rozumím. Ten drak je žena a žije v tom starém skalním útesu na severozápad odsud. Takže nějaká dračice. Drak ženského pohlaví, aby bylo jasno. Že to není nějaká ďáblice, dračice, nějaká ženská, nějaká dračice. Drak ženského pohlaví. Že. No to je snad jasný, to si pamatuju, že to je dračice nějaká, nějaký drak žena, drak ženského pohlaví. Že nějaká dračice žije ve skále na severozápad odsud.